Takže dobré odpoledne pro všechny. Dneska jsem tady na superakci. Jsou to hasičské sporty dětí a mládeže tady z celého okresu a hlavně je to pohár starosty okresního sdružení hasičů. Super věc, i takové horko, jaké je dneska, děti by měly být u vody, přesto soutěží, přesto jdou do toho a to je něco, co bychom měli hodně ocenit a už se těším, až předám těm nejlepším ty poháry v tom, co zvítězí.